Tady je ta krásná ta hodina. Podívejte se na to. To jsou pejci. No, to jsem děvčat. Těžko se mi chce říct, že příběr žen. No, pejci nastoupí, když jsou těmi ještě vzadu. To je krása, že to je nádhera. No, to se mě mrzí, že teda nemohu vystupovat stejně, tak jako kolegové. Ano, už je tady největší pík, mikroregionový tička. Moc výpravy. Yeah.